Přátelé, teď budeme pokračovat v našem semináři na téma klima a politika a ta perspektiva naše se změní. Budeme se na to dívat z dola, to znamená z hlediska občanské společnosti a aktivních součástí občanské společnosti. Asi víte všichni, že 21. září při People's Climate March se v New Yorku sešlo 400 tisíc lidí, kteří požadovali, aby politici tedy dělali opatření na zvrácení toho negativního vývoje, pokud se týká klimatu a dalších dopadů lidského zacházení s přírodou. To samozřejmě jsou jiné poměry. U nás se ten vývoj aktivit občanských taky má určitou takovou křivku. Z těch 90. let došlo pak k úklubu takových těch veřejných aktivit, spíš se ty organizace zaměřily na snahu o lobování a vzdělávání, ale objevují se zase i v poslední době takové aktivity, jako byla blokáda Šumavy nebo jedna z aktivit, o které dneska také uslyšíme. Takže mám dojem, že s tím, jak ty problémy jsou naléhavější, takže dochází i v té obtížné situaci v naší zemi, kde ta veřejnost na ta témata, jak jsme o tom mluvili v tom minulém panelu, není příliš citlivá, takže ta aktivizace občanské společnosti, mně se to aspoň tak jeví, tady je. My si právě dnes ukážeme, nebo naši hosté nám představí různé podoby té aktivity a budeme pak zase mít možnost o tom diskutovat, co dál v téhle oblasti se dá dělat. Omlouvám se, trochu indisponován, ale nebudu už mluvit dlouho, nechám to na našich hostech. Jak už jsem zmiňoval, jsem rád, že tentokrát jsme genderově vyváženější. A vítám velmi srdečně nejprve dámy Ivonu Gajliovou, ředitelku Ekologického institutu Veronika, s kterou taky dlouhodobě spolupracujeme při různých příležitostech. Anu Neumannovou z organizace Greenpeace, kterou jsem se dnes seznámil, těší mě to. No a Vojtu Koteckého, to už známe taky v hezkých pár let, momentálně v Glopolisu pracujícího. Takže to jsou naši hosté a já možná zase nebudu špekulovat tomuto pořadě.